Čau, tady zase vaše good lucky, vím, že už jsem se dlouho nazvala a tady toto moment. Dobře, potřebuji u tohoto bude takový tak. Tajemství mého šatníku. Já vím, že můj šat mi to velmi často neukazuju a tak. A vždycky jsem tady volím takové 2-3 videjka. Tak toto je vlastně druhé. Tak mám připravených 7 otázek. A jdeme na to, takže zaprvé nejstarší věc mám za sebou. První je vlastně, úplně kdybych se vracela do dětství, je vlastně takováhle napůl kšiltovka. Máte to vlastně jenom, aby vám to nesvětlo do očí, co jak když hrajete tenis. Prostě kšilt, ale s dírou na hlavě. Jo? Takže takový napůl kšilt. Ten jsem měla i když jsem ještě jezdila na tábor. Měla jsem ho, když jsme byli na expedici, jakože exkurzi, takový výlet do nějaké štoly, tak jsem ho tam s sebou měla. Takže tak, takže tohle. Potom, vím, že to vypadá jak hadr, ale hadr to fakt není. Je to můj kostým z egyptského tábora. Já si ho obleču. Kdo mi bude chtít napsat, že mi fakt nesluší sama o tom lidi, jo? Takže říkat mi to opravdu nemusíte. No a pak akorát ještě bílé tričko a my jsme... Pardon, blbě, pardon. Takže měli jsme vlastně takový výmez, na který jsme měli povýšení, což jsou takové bambulky z vlny. Jedna bambulka byla mamluk, my jsme vlastně byli Egypťané, ale začínali jsme jako otroci. První povýšení bylo mamluk, 2 povýšení už bylo sáfy a poslední byl bojovník. Takže já jsem šla na bojovníka. Pak jsme měli vlastně čepec, já jsem byla oddíl červený. A potom klasické bílé triko, které jsme potom pomalovali, jsme to pojmenovali, klasické z HMK. My jsme měli znamení váhy, na který se vlastně tehdy v Egyptě vážily duše mrtvých od zemí. Takže tak. Takže vlastně nejstarší jsou tady ty 2 věci, což je můj kostým a holokšilt. Úplně jak kdybyste teď viděla v dětství. Nejnovější přídusek. Tak, to mám zase tady pověšené. Mám tady i některé už jakože připravené. A nejnovější přídusek je vlastně, ano, fajn, to se mi děje furt, že vždycky mi to z toho vyšlo jako prostě sleze. Je tady tohle tričko, chtěla jsem něco na půl šaty, jak kdyby je něco na legínám, tak ne. Tak vlastně to je nejnovější přídusek. Potom ještě tady tahle bílá halenka. Aha, fajn, jak vám ji ukazuji vzadu a hned dopředu je s kapsičkou. Takže bílá halenka. Tak, to jsou všechny, to jsou všechny nejnovější přídusky. Bacha, to nejsou všechny nejnovější přídusky. Protože kdyby se bralo jenom oblečení, tak tady jsme maximálně tak 2 minuty, ale ukážu vám věšák obrostlýma kabelkama. V životě jsem nevěděla, že jednou mi ve skříni porostou kabelky. Takže nejnovější přídusek. Tady ta malá. Značka Chaba neexistoval? Ne, to ne. Vím, že byla dost drahá, říkal Strejda. No, nevzpomenu si.
a nikdy bych chtěla, takže to je vlastně taková malinká kabelka, jenom takhle prostě na přehoz. Jo, tady to má vlastně rozdělení na dvoje kapsy, prostě ta malinká, fajná. A pak mi přibyla ještě taková trošku větší, červená, byla drahá, myslím, ještě když tam byla sezóna kabelek, tak i Stylivailu. Jednou vím, že tam prodávali docela dost kabelky, tak jsem tam koupila prostě takový červený, takovou červeno-vínovou. Nosila jsem ji do školy, není extra velká, nosila jsem ji do školy zatím, ale potřebovala už jsem větší. Takže jdeme dál. Za třetí, nejdražší kousek. Ten jsem tu teď měla, já ho nevidím. Počkej. Jo. A ten mám ho. A měla jsem ho v ruce, je to vlastně moje kabelka, která mě stála, mě ne, má na strejdu. Já jsem si ji akorát by the way vybrala, která stála hrozně moc, protože ty kabelky tam jednu dobu byly drahé, potom když byla prodej, tak už to stalo do té 1000, ale ta kabelka tam vlastně stála 2,5, 3,5, něco do 4 určitě, do 4 se to vlezlo, takže to je kabelka. Za čtvrté, nejlevnější věc, kterou nejčastěji nosíš. Nejlevnější věc, tak to určitě je moje halenka z FFK. Taková hrášková lehce. Je fajná pro pase na gumu. Kolik už tak je, tak už jsou jí určitě nějaké ty 2 pátky. Už mám vlastně 3 roky. Ne, 4. 4, to už bych taky mohla mezi nejstarší kousky, protože tomu kostýmu je 5 let. Šilce, tomu polovšiltu je 5,5 a tomu už bude taky skoro 5. Takže, a i nejstarší věc, takže vlastně byla levná z FFK, když byla výprodej, tak já nevím, kolem 300, 200 jsem ji koupila. Tak si myslím, že je pěkná, takže to je nejlevnější věc asi. Nejlepší koupě. Tak, to je z Řecka. A jsem totální úchyl na takovouhle oranžovou, klidně světlejší, ale prostě na takovouhle oranžovou, jakoukoliv. Mandarinka, broskev, pomeranč, zvýrazňovač, cokoliv. Takže nejlepší koupě je první takovýhle tričko z Řecka, je hrozně pěkný. A zezadu je síťovaný, takže je takový proužek síťovaný jenom. Vypadá to jako takové ty rukavice, co se nosí na pohřeb. Mám ji z Řecka za 5 euro. Mám k tomu ani šátek, kterou jste jednou možná viděli. Mám k tomu i kalhoty, takže vlastně chodím občas celá sladěná, takže nejlepší koupě. Potom takovýhle tílko se sundávacím vestou, takovou kostičkou. Taky oranžová, něco lehká broskvička. No, lehká broskvička. Mám tam z jednoho místního obchodu ve městě Cilivy. Tak který nákup byly vyhozené peníze, a to už je za 6. Který nákup byly vyhozené peníze, tak to jsou 2 věci a ty totálně nerada nosím. Nosím jenom kvůli mamky. Takže mami, jestli se na to bude dívat, tak se prosím to neuráž. Jsou to tady tyhle ty šaty. Jsou to z Metrofakt šaty. Koupila jsem je v Čechách. Nemám je ráda kvůli toho, že
ty krajky, to je hrozné. Já chtěla jednou na jeden ples mojeho strejdy, protože mám občas pořádat plesy, jsem dělala nějaké šaty. A nechala jsem si prostě koupit moji tetou. Ona říkala, jestli mám ráda bílou, fajn. Přiveze mi tohle, chápete, tohle. Měla jsem tam sobě jenom jednou a to mi bohatě stačilo. Tohle. Já pod žádné šaty jsem v životě nenosila silonky, legíny a ještě jedny legíny. Já tam to normálně pářím se. Protože jsou průsvitné, já nevím co. Maximálně tady nejsou průsvitné, ale jinak. No. Takže nejhorší koupě. Druhá nejhorší koupě, taky mi spadla z věšelku, je, to už mám od Jamanu, Kajsik, ale nejhorší prostě, jo, z Panda shopu. Vypadám tam vždycky jak Emmental. Je to vlastně takovéhle tričko, které to má rozpůlené, sundávací ale rozpůlené. Je to jako klasické bílé tričko, které má k sobě přišité takové lila, prostě jako lila tílko. No, to je špinavé, vypadat to nejde. A to tílko je dírkované a já si to připadám jako naprostý Emmental. Prostě... Já to tričko nesnáším. Končím s tím, už tam na ní vidět. No a zase mám aktuálně nejoblíbenější kousky. Jo, abych ještě, já jsem měla ještě, jak jsem tam měla, jo, to není za poslední, takže zase mám aktuálně nejoblíbenější kousky. Fajn, tak to mám. A omlouvám se, kdybyste něco slyšeli, ale zrovna u nás probíhá menší bouřka. Je z HMK, je to taková halenka, která je vlastně takhle napříč, není klasicky jakože takhle ramena, ale prostě nosí se takhle. Jo, takže taková hnědá halenka, kterou mám hrozně moc ráda. Je tady na gumu, takže cajk. Takže halenka. Potom Palestinu, ano, Palestinu, jestli nevíš, jak se tomu říká. Tak mám takovou Barbie tmavě růžovou Palestinu. Totálně jsem ji vždycky nesnášela kvůli té růžové. Ale prostě cestu si to ke mně přece jen našla. Takže takovou růžovou Palestinu. Vždycky jsem si ráda hrála s těma courkama. Takže Palestina. No. A ještě jsou to moje kraťasy z Fashion, obchodu Fashion. Ty byly v Praze, jsem koupila v takovém obchodě Fashion, jsou takhle zahnutý, klasický riflový, takže tak. No a za 8. moje nejnovější kousky, co už jsem teda měla, ale byly to nejnovější kousky, které nejčastěji nosím, a to asi jsou nejnovější kousky, které tak často nenosím. Což jsou 2 košile. Jo, ještě co jsem chtěla, já to mám trošku popřehazované, trošku pomatená dneska jsem, protože vůbec dneska nic nestíhám, tak hlavně ještě nemám ráda tady tu košili. Vlastně mám. Jak bych vám to řekla? Ta košile patří taky mezi ty hrozně moc staré, protože chybí knoflík, nedopíná a já vždycky milovala kostky nebo aspoň káry, jo, kárované košile, kostkované košile. Tak tady ta košile je z Gate Woman. Já ji milovala, já ji milovat pořád, milovat. Ale jak si tím, že mamka nenosí zapnuté košile, tak jsem ji nechala a nosím přes tričko.
Takže vlastně moje kostkokárovaná košile, já ji miluju. A můj nejnovější přírůstek je zase košile. Zase mi to spadlo z věšáku, klasika. Moment. No, už jsem se našla. Tak. Je kostkovaná, je černobílá. A tady kolem vlastně zapínání, kolem mince na takové krajky. Je z Flamel. Je totálně čačí, prostě jinak to neumím říct, je totálně čačí. A nevím, co tím všechno mám říct, takže prostě taková moje kostkovaná košilka zase. No a teď ještě můj nejnovější přírůstek, který je kabelka. Je z, ano, Look Nice, jasné. Nosila jsem ji taky do školy, protože taky takováhle dosti prostorná, takže jsem ji nosila do školy předtím, než jsem zase potřebovala jinou. Já furt potřebuji kabelky, ne, protože tím já mám čím dál, čím dál tím větší vlastně kabelky, ty knihy, takové sešity, co jsem jenom ukazovala, takže čím dál mám větší sešity, tak tím více místa potřebuju, což znamená, že tohle se nedopla. Já to nedopla, chápete? Když to řeknu tak barbarsky, já do té kabelky narvu, pořád do ní narvu i tu nový nákup. Já bych do ní dala i cihly. Sice bych tam neunesla, ale do ní se mi vleze i cihla. Jak se mi do toho nemůže vlezet jen debilní sešit. Ale mám ji ráda. Prostě ní pořád, kromě školy, jen můžeme na nějaký výlet a já totiž potřebuji vždycky 5 kosmetických taštiček, takže looks nice. No a co nosím teď, je nová kabelka, a ta je z GTAčka. Ano, z GTAčka, jasná. Ona je z GTAčka, ona je z té hry. Ona je z Gateu. Jako GTA, z Gateu. Je to, pamatuje si, moment. Ano. Pamatujete si tady tu moji krásku? Z videa, co se nosí do školy, tak? Ano. Je oproti ní hrozně malá. Opravdu, počkejte, ještě chvilku. Hrozně malá oproti ní. Ale na to, že je tak malá, tak je hrozně hluboká. Je zbytku. Já vždycky si vyjmením nějaký značkový obchod, kde bývají spíš boty nebo oblečení hlavně. Kde to bývá spíš jenom oblečení, ale i boty, o tom mám boty. A vyhlídnu si ten obchod v momentě, kdy tam je akce kabelky. A když tam začnou být prostě akce kabelky, tak to je moje, protože já kabelek mám nikdy dost, protože tím jak je učení pořád víc, tak tím pádem je potřebuji větší kabelky. Prostě větší level kabelky. Takže tady tu si tam vyhlídla bílou. Ano, je naše výjimky za ten týden. Ano, vím, že tam v té zelené jsem to měla učení, ale kvůli toho, že dneska jsem měla moc učení, protože já si ty kabelky občas aj střídám. Protože do té se mi třeba zneveze přes všechno, ale je hrozně prostorná, opravdu je hluboká, takže se mi do ní vejde v klidu všechno. I tak to dělám 2 kopsy, jak jsem to mývala. Akorát nic.
Jo, akorát, že oproti, dejme tomu, třeba Business, což má super držátka, držátka, ano, držátka jsou v tramvaji, mě dneska totálně hrabelí, což má suprový uši, tak ono to má ucho jedno, se zvyká se to přehazovat, nebo to asi tak, no a má to ucho jen jedno a má ho takhle krátký, bohužel, a má to na maximum. Takže chodím s taškou do školy, jaksi až někde po paží, takže místo toho teďka mi prázdno, takže vždycky tu ruku teďka mám tak, ale jinak vždycky tu ruku mám takhle otřenou. Ale asi zřejmě tím, že nenosím vůbec žádnou učebnice, protože všechny jsou ve škole, zůstávají tam pořád a domů se jde úkol, tak se vrátím zpátky k můj totál lásce. Jo, mojí totál lásce, což je fitness a je hrozně postavná. Hrozně. A tím, že jsem ji nechala mamce, tak se jí budu muset zeptat, jestli se může půjčit. Takže určitě vám dám jednu radu na závěr. A to kdykoliv víte, že už to dlouho nebudete potřebovat, tu tašku zatím, jakože, když víte, že tu tašku teď na dlouho budete mít schovanou, já nevím, třeba pod postelí jako já, nikdy, prosím, ty kabelky nebo ty košile, cokoliv, nedávejte svojí mamce, svojí sestře, svojí tetě, svojí babičce, svojí pratetě, svojí prababičce, svojí maceše, svojí kamarádce, prostě nikomu, protože tuhle tu kabelku nepoužívám 2 měsíce. Říkala jsem si, že už nikdy potřebovat nebudu, že je na mě moc malá. Ano, že ji už opravdu nikdy nebudu potřebovat vůbec, jakože ne, jako promiň, odkladám tě navždy, dobrou noc, papa. Mamko, tady možná je kabelku, prosím, můžeš si vzít. Nikdy to nedělejte. Prostě. I když víte, že s tou kabelkou se nechcete rozloučit dobro a víte, že se s ní nerozloučíte, protože je nám pořád vaše mamka, takže pořád v tom bytě nebo dom, nebo kdekoliv bydlí sama. Děcka, nedělejte to! Já ji po 2 měsících potřebovala a tím, že jsem dala mamce, takže ještě nejímají toto a já se jí musím zeptat. A víte, jaké to je, když si chci od ní počít kabelku? Nedám ti, ne! Uje. Tak to byl tak, šílený. Vlastně tak, ten s mnou šatníkou. Čau a uvidíme se příště. Good luck!